Ahoj, tohle jsou Megafakta a dneska se podíváme na 10 psích plemen, které vycházejí nejdráž, co se týká chovu. 10. místo afgánský chrt. Je to krásný dlouhosrstej pes, který vyžaduje každodenní kartáčování. Bohužel je to plemeno náchylný k šedému zákalu a hypotyreóze. Jeho chov vás může být až na 150 000 korun. 9. místo faraonský chrt. Je velmi inteligentní a atletický a byl používaný na lov králíku. Je však velmi citlivý na stres a to může vést až k zažívacím a neurotickým problémům. Jeho chov vás může stát až 165 000 korun. 8. místo argentinská doga. Tato rasa byla vyvinuta k lovu divoký zvěře a dodnes se používá na lov divokých prasat především v Americe a Ázii. Právě kvůli fyzickým rysům je její vlastnictví v Británii, Colorado nebo New Yorku nezákonné. Dogy trpí především na dysplazii kyčelního kloubu nebo hluchotu. To vede k vysokým účtům za veterináře a chov dogy vás může být až na 165 000 korun. 7. místo – kanadský eskimácký pes. Je to jedno z nejvzácnějších plemen na světě. Do Severní Ameriky byly přivezeni ze Sibiře a v současnosti čelí vyhynutí. Na světě jich je jenom kolem 300. Jsou velmi náchylní na torzi žaludku, entropii a nesnášenlivosti tepla. Jejich chov vás může být až na 190 000 korun. 6. místo Rottweiler. Je to vcelku běžná rasa a jeho pořizovací cena taky není tak vysoká. Nicméně tohle plemeno je extrémně náchylné na nemoci a trpí problémy s kyčlemi a klouby. Veterinární péče nebo preventivní pojištění je velmi vysoké a jeho chov vás může být až na 200 000. 5. místo Azavak. Je to jedno z nejnověji zapsaných plemen z roku 2019 a pochází z Afriky, kde ho používali jako lovecké psy. Rychle se zotavují ze zranění a mají málo dědičných chorob, mohou však trpět epilepsií. Jeho chov vás vyjde zhruba na 210 000 korun. 4. místo – tibetská doga. Díky mohutné stavbě těla byl v Ázii používán pro ochranu před vlky nebo medvědy. No sám je to takový medvěd. Váží až 68 kg. Bohužel jsou náchylní na dysplazii kyčelního kloubu nebo trpí na oční anomálie. Proto je třeba časté veterinární kontroly. Jeho chov vás vyjde až na 220 000 korun. 3. místo Chow Chow. Tohle čínské plemeno je jedno z nejstarších a nejvzácnějších na světě. Samotná pořizovací cena je vysoká a tím náklady na vlastnictví psa nekončí. Vyžadují pravidelnou veterinární péči, trpí entropií očních víček, dysplazí kyčle a lokte, alergiemi nebo špatnou funkcí štítné žlázy. Na chov tohoto chlupáče si připravte 240 000 korun. 2. místo Lvíček. Protože pochází z Francie, stal se jedním z nejoblíbenějších psů v Evropě. Je to jedno z nejvznešenějších psů na světě, aktivní, hravý a ideální pro rodiny s dětmi. Jsou velmi nešťastní, když jsou dlouho sami. Naštěstí netrpí tolik na zdravotní potíže, ale jeho pořizovací cena je sama o sobě relativně vysoká. Chov lvíčka vás vyjde až na 265 000 korun. 1. místo Samojed. Vzácné plemeno původem ze Sibiře, známé svým laskavým a láskyplným chováním. Je to skvělý společník pro rodinu, ale potřebuje opravdu hodně pohybu. Bohužel je velmi náchylný na dystrofii rohovky, autoimunitní stavy a srdeční poruchy. Péče a chov může být až na 300 000 korun. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Díky za podporu ve formě odběru a napište mi do komentů, jaký plemeno tady z těch uvedených se vám líbí nejvíc. Díky a vidíme se příště.